hodinu. Pašo! Co se děje? Pašo, jeden ze strážných byl zabit. Co Mihrimach a moje vnučka? Nemám zprávy. Jen jsem vás měla vzbudit. Bože, ochraňuj nás. I hned jsem šla za vámi. Co chtějí od mé dcery? Kde je? Mihrimach, dcero moje, neboj se, nikdo jí neublíží. Jistě se najde. Jistě. Pozor! Unesli moji dceru. Kde je Ristem? Jde po stopě zrádců. Doufejme, že je najde. Pomáhal jim někdo z paláce. Výsosti. Gilbahar našla v komnatě Himašach sultán toto. Co je to? Říkala, že je to prý nigar. Našla to pod kolébkou. Jsi si jistý, že to patří jí? Výsosti. Jsi si jistá, že to patří nigar? Jsem si jistá. Koupila si to v Diyarbakiru. Vím to, líbilo se mi to. Říkala, že to dá dceři, jestli se s ní jednou setká. Ale počkej. Nigar tady není. Několik let je pryč. A nikdo neví, kde je. Byla to ona. Ristem je nepřítel. Rozvedl se s ní. Čekala na příležitost. Bože, mé dítě. Klid. Balibeji, shromáždi vojáky a začněte hledat. Nevracej se, dokud mi nepřineseš mou vnučku živou. A chci hlavu té zrádkyně Nigar. Ano, jak poručí. Ctěný Pašo. I hned podej zprávy. Pátrání začalo ze všech stran. Brány města byly zavřeny. Prohledávají přístav. Prohledáte každý dům. Hostince, lázně. Nahlednete pod každý kámen. Vyslechnete každého. Určitě někdo něco viděl. Jak přikazujete, Pašo? Pane Násuhu. Co se děje, Risteme? Co tady děláš? Unesli mi mou Himašach, matrakči. Unesli mou Himašach. Kdo a proč by to dělal? To mi řekni, matrakči, ty. Ty jsi jeden z těch, kteří mě nenávidí, je to tak? Dobrý den. Dobrý den. Chci se dostat na druhou stranu. Pro boží slitování odvez mě. To nejde. Mám svou práci. Proč nejdeš za převozníky? Sedí tam na prázdno. Jsem osamělá žena.
Jak jim mohu věřit? Ty budeš dobrý člověk. Pro lásku Boží, pomoz mi. Dcerko, Esmonu, dcerko, maminka. Snažně tě prosím, pomoz mi. Moje dítě je nemocné. Manžel mě čeká. Hasane, nech ty sítě a převez ji na druhý břeh. Honem. Já s tou nepříjemností nemám nic společného. Jak tě to mohlo napadnout? Kdybych o tobě pochyboval, už dávno bych tě dal popravit. Nikdo nezná město lépe než ty. Oči i uši máš všude. I hned udělám, co je třeba. Ale pověz mi všechno, co víš. Jak vypadali? Viděl je někdo? Ryšteme, pašo. Zjistili jsme, kdo je ten zrádce. Kdo je to? Řekni a zardousím ho vlastníma rukama. Je to Nigar. Tvoje služebná Gilbahar našla tohle. Řekla, že to patří Nigar. Nemohla to udělat sama. Léta tu nebyla. A nikdo neví, kde je. Já to vím. Tak proto se vrátila. Před pár týdny u mě zaklepala celá zubožená. Sehnal jsem jí nějaký příbytek. Už jsem o ní neslyšel a neviděl jí. Proč se mi to neřekl? Jak jsem měl vědět, že to udělá? Bylo mi jí líto. Pašo, na to teď není čas. Pane Násuho, kde je Nigar? Co se vám stalo? Trápí vás něco, sultánko? Mám starost o Esmuhan. Nevychází z komnaty. Přísahám Bůh, i mě to trápí. Je třeba ji provdat za někoho vhodného, dá-li Bůh. Pravda. Její přítelkyně Mihrimah se už stala matkou. Ale šach sultán není pro její dceru nikdo dost dobrý. Svého času ji chtěla hodně provdat. Ty ses vdala a co se stalo? Ještě ses s Hysrevem nezblížila. To je vskutku trpělivý muž. Pravda. Přesně jako Litvi Paša. Sultánko, přišla Hyrem sultán. Copak takhle po ránu? Ať vejde. Kde je moje vnučka? Co to říkáš, Jir? Nechápu, o čem mluvíš. To vy jste nastrčila Nigar do paláce mé dcery. Chtěla jste, aby byla má vnučka unesena. Co se děje? Co to ti janičáři dělají? Snad se nevzbouřili. To by ještě scházelo. Prý hledají uprchlici. Jedna žena unesla dítě. Jak staré bylo to dítě? Prý novorozenec. Rodina je bohatá. Podívej se, jak hledají. Slyšíš vůbec, co říkáš? Z čeho mě tady obvinuješ? Včera jste společně s Hatidže prý navštívila Mihrimah. A co je na tom? To jsme se tě měli dovolit? Bůh ví proč. Ale hned poté se stalo tohle. Nastrčila jste jí do paláce. Jinak by nebylo možné, aby se tam dostala. Sultánko. Řekněte mi, kde je. Sultánko, co to tu říkáte? Litvi, pašo.
Brzy přijde mnoho lidí o hlavu. Buďte si jistý, že jedním z nich můžete být vy. To stačí, Hirem. Víc už neříkej. Jinak za svá slova velmi těžce zaplatíš. To vy těžce zaplatíte, sultánko! Unést sultánovu vnučku je velké provinění. Ovládej se! Kdo myslíš, že jsi, že nás obvinuješ a vyslýcháš? Stráže! Sultán dal příkaz. Nigar už všude hledají. A vězte, že ji chytí! A brzo! Budou jí být tak dlouho, dokud jí nepřinutí říct, kdo jí dal takový příkaz. Promluví. A potom na to doplatí všichni. Všichni. Všich. Modlím se k Bohu, abyste neměla s touto událostí nic společného, sultánko. Já jí řekla, aby Nigar jen zabila Rystem a Pašu. Ty jsi ji převezl na druhý břeh? Neměl jsem tušení, kdo to je. Upěnlivě mě prosila, proto jsem jí pomohl. A co to dítě? Viděl jsi i dítě? Přísahám Bůh, v náručí měla malé miminko. Pořád plakalo. Nemohla ho umlčet. A říkala jí Esmonur. Esmonur? Ano, jistě. Říkal jsem to, Pašo. Ta ženská přišla o rozum. Řekni, kam si je zavezl. Převezl je můj syn Hasan. Dovezl je na protější břeh, právě přistáli. Jestli se dceři něco stane, zabij tě. Pašo, nestrácejme čas. Ty půjdeš s námi. Můžu za to, pro Boha. Nechala jsem ji samotnou. Určitě teď pláče, má hlad. Sultánko, můžete být klidná. Bůh ji ochraňuje. Jistě se vrátí živá a zdravá. Amen. Sultánko. Sultánko, jenom klid. Sedněte si. Ne, nechci, Afife. Matko. Mihrimah, nemám žádné zprávy. Neboj, nemůžou nikam uprchnout. Oni ji najdou. Kdo dal ten příkaz? A ty tě, šach sultán, kdo? Na to nemysli. Udělám vše, co bude potřeba. Gilfem, řekněte jim, že jestli mému dítěti skřiví vlásek, tak je sama zabiju. Dobře, Mihrimah. Matko, je ještě tak moc malá. Určitě pláče, nemůže být daleko ode mě. Sultánko, položte ji do postele. Nestůj tam a zavolej lékařku. Dcerko, Esmonur, neplakej už. Máš hlad, že? Neboj se, neboj. Maminka tě nakrmí. Kdo jiný by to mohl být? Je to práce šach sultan. Nastrčila nám sem Nigar. To nemyslím, sultánko. Kdyby to tak bylo, tak by Nigar nejdřív udělala něco vám a potom Rystemovi. Pravý důvod jistě vyjde najevo. Sultánko. Merdžane, kde je Nigar? Kam jste ji schovali? Chraň nás Bůh. Jsem věrný služebník osmanské dynastie.
nemohu skrývat zrádce. Ale jdi, moc dobře vím, komu sloužíš, Merjane. Buď mi teď povíš všechno, co víš, nebo budeš popraven taky spolu se všemi ostatními. Odpusťte mi. Nemám s tou věcí nic společného. Lituji. Je otázkou času, kdy Nigar dostanou. Bude zpívat a až vyřkne tvoje jméno, tak se opravdu těš. Přísahám Bůh, že poteče krev. Pořád to nemůžu pochopit. Jak se mohla Nigar dostat do paláce? I přes tolik strážců, služebných. Všichni ji dobře znají. Jistě v tom nebyla sama. Ať je zatím kdokoliv, vyjde to najevo. Já mu vlastnoručně udělím trest. Jistě, výsosti. Osobně to prošetřím. Ale nemyslím si, že by zatím byl někdo jiný, protože to nemá logiku. Kdo a proč by chtěl unést malé dítě? Paša má pravdu. Nigar byla jako služebná léta v harému. A palác zná jako svoje boty. Zřejmě to byla snaha se pomstit. Pravda určitě vyjde na jeho. Dále! Výsosti. Jak je Mihrimach? Není jí dobře. Byla u ní lékařka. Teď spí. Ať se brzy uzdraví. S boží pomocí se Himašak vrátí a Mihrimach se navrátí zdravý. Amen, sultánko. Esmoni. Nešťastné děťátko. Neboj se. Odjedeme odsud. Pojedeme daleko. Nikdo nás nenajde. Nikdo vás od sebe neoddělí. Neplakej. Neplakej. Sultánko. Potichu. Co se stalo? Spala jsem vedle dítěte. Pak jsem viděla, že u kolebky někdo je. Ale byla velká tma. Neviděla jsem, kdo to je. Pak jsem dostala ránu do hlavy. Snad si o mě nikomu neřekla. Ne, sultánko, ne. Dobrá. Opovaž se mluvit nesmysly. A nesnaž se ze strachu utéct. Ne, nebojte se. Nikomu nic neřeknu a neuteču. Můžeš ušít. Sultánko, říkal jsem vám, že té bláznivé Nigar se nedá věřit. Ale kdo by to byl tušil, Merjane? Ta žena musela zešílet. Sultánko, musí zemřít. Jestli bude chycena a promluví, bude to pro vás zlé. Je jasné, že bych takový příkaz nedala. Krom toho, kdo by věřil slovům té šílené ženské? Nic není jisté, sultánko. Vůbec nic. Kde jsi tu ženu viděl? Byla pod stromem. Pašo, dál už nikam utéct nemůže.
Jděte a prohledejte to tu. Jak poroučíte? Jdeme! Buďte opatrní! Himašach, sultán, se nesmí nic stát. A tu ženu chci živou! Najdeme ji dřív než Ristem, jinak tu ženu rozcupuje. Vlastně je zázrak, že Nigar pořád žije. Měli ji zabít už dávno. Zabij ji ty, Bey. Nenechávej ji jemu. Nigar! Neboj se, dcerko. Nikdo ti nesmí nic udělat. To nedovolím. Jsem u tebe. Zůstaňte tam. Jinak skočím i s dítětem dolů. Takže? Jsou Nigar na stopě. Bude to chvilka, než ji chytí. Řekne, že ten příkaz si dala ty. Výsost to nikdy nenechá bez trestu. Neboj se. Merjan myslel na všechno. Jeden z janičářů ji zabije. Nigar, nedělej to. To dítě za nic nemůže. Ani moje dcera za nic nemohla. A přesto mi ji vzali. Než jsem jí mohla nakrmit, políbit, pochovat si ji. Od začátku jste mi lhal, že ano. Zabili ji. Tak jako jejího otce Ibrahima. Ne. Slibuju ti, že dceru budu hledat a najdu ji. Nigar, dej mi ji. Dej mi ji a vyvázneš živá. Ty jsi byl vždycky špatný lhář. Přisahám ti, že ti nikdo neublíží. Myslíš si, že potom všem mi ještě záleží na životě? Nepochopil jsi to? Pro mě život už skončil. Každý nádech je pro mě utrpení. Přišla jsem do paláce, abych tě zabila. Měla jsem zabít tebe i Hirem Sultan. Pak jsem měla zabít sama sebe. Konečně bych se vysvobodila z tohoto světa. Pak jsem ji viděla. Chtěla jsem ji odnést. Daleko. Moc daleko. Chtěla jsem jít na místo, kde by nás nenašli. Vychovávala bych ji. Byla by to moje dcera. Jmenovala by se Esmanur. Esmanur.
Stojte! Stojte! Rysteme! Matrakči? Nigar. Nigar. Všichni dobře vědí, co jsi prožila, Nigar. Ale za všechno, co jsi udělala, si můžeš jenom ty sama. To dítě ve tvém náručí za nic nemůže. Je nevinné, Nigar. Je stejně nevinné jako Esmanur. Chápeš? Ublížíš tak malému dítěti? Co? Byla bys toho schopná? Jen vy a já. Zvykl jsem si na tebe. Holčička s šikmýma očima. A nosíkem nahoru, jako máš ty. To by bylo hezké. Stačí, když budete chtít. Já vám dám všechno, co chcete. Neopouštějte mě. Šťastnou cestu. Prosím vás, ať jsem už zažila cokoliv, já vás vždy milovala. To, co se mi stalo, bylo kvůli tomu. Už jsi u mě.
Ano, Bůh nám požehnal. Děkuji pánu Bohu. Rysteme, odvez je i hned do jejich paláce. A vícekrát z nich nespouštěj oči, rozumíš mi? Jak poroučíte? To nic. Výsosti? Sladká, Hirem. Obzvlášť, když to zlatíčko patří tvé dceři. Nechť Bůh nikomu neukazuje bolest ze ztráty dítěte. Amen, Sulejmane. Nigar dostala co proto. Ale nestačili jí vyslechnout. A proto se teď nikdy nedozvíme, kdo jí příkaz dal. Situace je snad jasná. Ta žena se chtěla nepochybně pomstit. Co pak si neslyšel, co řekl Rystem? Nigar přišla do paláce proto, aby zabila mě a Rystema. Vlastně není třeba, aby mluvila. Je známo, kdo jsou po celá léta mí nepřátelé. Domnívám se, že oni stojí za touto nepříjemností. Takže Nigar se zabila. Ale copak? Snad vás to nemrzí. Naopak. Těší mě to. Smrt je pro některé lidi vysvobozením. Řekl bych, Bůh jí odpustil hříchy, ale ta žena se dopustila příliš špatností. A v poslední chvíli si sáhla na život. Všichni jednoho dne zaplatíme za svoje hříchy. Nikdo nemůže utéct konci, který ho čeká, vidíte? Ano, sultánko. Podívejte se na Nigar, nebude mít ani hrob. Stejně tak, jako zesnulý Ibrahim Paša. Litvi Pašo, uzavřeme toto nesmyslné téma, protože si musíme promluvit o jiných záležitostech. Hirem ani Rystem to jen tak nenechají. Určitě nám to oplatí. Sultánko, odpusťte, ale je pozdě. Přejete-li si, vydáme se na cestu. Pojďme. Dobrou noc. Ta žena přišla do paláce proto, aby zabila Hirem a Rystema. Je to pravda. Byl jsem osobně svědkem jejich slov. V tom případě je zatím třeba hledat něco víc. Všichni v paláci už byli vyslechnuti. Není vůbec nikdo, kdo by jí pomohl. Já jsem tu ženu viděl. Byla jako zbavená rozumu. A proto ji někdo použil. Dlouho se tu neobjevila. Bůh ví, kde byla a s kým byla. Výsosti, podezříváte snad někoho? Jak vás něco takového napadlo? Víte, jak je Hatidže citlivá, co se týče tohoto tématu. Zvlášť před jejím chotěm. Sama se mě snaží při každé příležitosti nějak urazit, sultánko. Ať je to jak chce. Nezapomeňte, že mluvíte se sultánkou. Nemohu zapomenout. Pořád mi to připomínáte. Dále. Ctěný Pašo? Ano. Můžeme jít na noční kontrolu. Dnes v noci bude proveden zátah na hospody a nevěstince.
Čekáme na vás. Řekni příručímu, ať se kontroly zúčastní on. Ať mi zítra ráno podá zprávu. Jak poroučíte, Pašo? Tak, jak se zabýváte prostitutkami, byste se měl zabývat našimi nepřáteli. K čemu mě potřebujete? Stejně děláte všechno, co je třeba bez mého vědomí. Jirem to jenom tak nenechá. Poštve na nás jistě Ristema. Musíme se připravit. Škoda, že nebyla příležitost přimět Nigar mluvit. To stačí, Ristema Pašo. Do srdce výsosti byly zase ty nové pochyby. Podle mě už nastal čas zbavit se Litfyho Paši. Protože tím zlomíme křídla i šach sultan. I ty víš, co všechno jsem udělala, Pašo. Mezi nimi není citu, co by se zanehet vešlo. Proto je těžké je rozdělit. Ti, kteří se spojí z politických důvodů, se ze stejného důvodu rozejdou. Proto je třeba zajistit, aby Paša ztratil sultánovu přízeň. Je jediný způsob, jak hodit Litfyho Pašu do ohně. Princ Mustafa. Vztah velkovezíra s princi je velmi důležitý. Na to si dává Paša pozor. Navíc vztah mezi nimi chrání šach sultan. Ta se nedomlouvá s princem, ale s Mahidevran sultan. Příkaz poslat naše prince do provincií jistě také dostali od prince Mustafy. Jirem sultan. Jak se má moje vnučka? Už usnula. Ale Mihrimah sultan přikázala, abych chvíli zůstala s ní. Dobrá. Dávej na ní pozor. Je třeba, aby byl princ Mustafa vyhnán z Manisy. Toho musíme dosáhnout. Najdeme způsob a pošleme Mustafu z Manisy. Mám nápad, sultánko. Ale nevím, jestli to pomůže. Je důležité, abychom poslouchali, co jeho výsost říká. Dělám víc, než je v mých silách, Tašlidžali. Ale k ničemu to není. Už dávno mě přehlíží. Princi, nedejte se. Prosím vás, je to důležité. Nadarmo mě tohle nenapadá. To dobře víš. Princi, kdyby vás jeho výsost přehlížela, nepřenechala by vám Istanbulu nejbližší provincii. Není to tak? Provincie, ze které nastoupil váš otec sultán na trůn, je znamením toho, že jste dědicem trůnu a osmanského území. Proto buďte klidný. Princi? Matko? Přišel dopis od šach sultán. Důležité zprávy. Jaké zprávy nám posílá? Jeho výsost už určila provincie, kde budou tví bratři. Princ Selim pojede do Konji. Bejazit prý do Kitaji. A Mehmet? Ten jede do Amasie. Pozor! Ctěný princ Mehmet a ctěný princ Džihangir. Džihangire, pojď do mé komnaty. Najíme se spolu. Přijdu, až mi skončí hodiny. Ne, pojď. Džihangire. Mehmeda zpráva jistě potěšila. Je rád, že jede do provincie. Ano, ale myslím, že jeho matka z toho radost mít nebude. Protože je povinna jet společně se synem do Amasie. I kdyby odjela do Indie, bude pořád lstivá. Bude škodit pořád. Tak nemluv, synu. Je to důležité. Až bude Hirem daleko od jeho výsosti, ztratí svou sílu. Ano, modleme se. Co dalšího šach sultán psala? Ještě něco. Podle toho, co píše, začaly tajné přípravy na tažení na budí. Takže může od výsosti brzy dorazit už příkaz k tažení. Ano, Tašlidžali.
Uvidíme, jak o mě tentokrát jeho výsost rozhodne. Už dlouho ses neusmál. Co pak tě trápí? To, že odjíždíme do provincií? Všichni odjíždí a já tady zůstanu sám. Ale i my budeme sami. Jedeme do jiných provincií. Je to příležitost. Často nás budeš navštěvovat. Tak se nebudeš nudit. Několikrát jsem chtěl jet za bratrem Mustafou, ale matka mi to nedovolila. Matka pojede se mnou. Dokonce bychom mohli zařídit, abys jel i ty. To nejde. Otec mě nepustí. Ještě je čas, však uvidíš. Pověz mi o té Amasii. Řekl jsi, že pro mě něco zjistíš. Zjistil jsem. Ctěný velkovezíre, přišel rakouský vyslanec, chce se s vámi setkat. Bože, dej mi trpělivost. Ten si vždycky najde cestu zpět. Pošlete ho pryč. Řekněte mu, že jestli ještě jednou přijde, bude spát místo v hostinci ve vězení. Jak přikazujete, Pašo? Ctěný Paša nemá čas. V tom případě přijdu zase zítra. Pane, ale v tom případě vás mám vsadit do vězení. Kdybych byl na vašem místě, tak bych Pašu už víc nerozčiloval. Ryste mě, Pašo. Velmi mě těší, že vás vidím. Zbytečně naléháte. To setkání není vůbec možné. Pašo, nemohl byste mi vyhradit trochu svého času? Slitoval byste se a vyřídil výsosti naše požadavky? Je mi to velmi líto. Můj čas je drahocený. Pašo, a dovolíte mi doprovodit vás k vašemu koni? Tak pojďte. Poslechnu si vás. Pokud bude Uhersko svěřeno našemu králi Ferdinandovi, budeme závislí na vás. Jsme připraveni platit stanovené daně, ba dokonce i více. Nechceme, aby byla válka. Pokud nechcete, aby byla válka, držte se daleko od Budína. Pašo, to je šance. Nepřátelství, které panuje mezi našimi zeměmi, bude skončeno. Jestli to tak důvěryhodný vezír, jako jste vy, navrhne výsosti, bude o tom přemýšlet. Není možné, abych činil takové návrhy. To může udělat jedině ctěný velkovezír. A také ctěný princ Mustafa. Ať je to jak chce, je to následník trůnu. Výsosti, před chvílí přišel vyslanec Lasky. Chtěl se se mnou setkat, ale já jsem ho nepřijal. Ostatně už jsem ho odmítl po několikáté. Dobrá, správně. Nyní už nechci přijímat žádné vyslance. Bojí se, že vyjde nařízení o tažení výsosti. Ano, bojí se. Ale kdykoliv se obrátíme zády, nestydí se rozvířit v Uherskou vody. Chtějí to zkoušet tak dlouho, dokud se jim to nepodaří. Mají v úmyslu vyvolat incident a získat zpět ztracenou pověst. Pověst se dá získat na bitevním poli, ne tím, že z bitevního pole utečou. Hysreve, Pašo. Výsosti. Jak se má Hatice? Už jsem ji dlouho neviděl. Je zdráva? Děkuji za optání výsosti. Díky Bohu zdraví nám slouží. Dobrá. Jestli je to vše, můžeš jít. Hysreve, Pašo, dávejte si pozor na Rystema. Je třeba sledovat každý jeho krok. Odpusťte, Pašo, ale z tohoto nepřátelství nebude mít užitek nikdo. Nějak byste se měli usmířit. S ďáblem se nedá usmířit, Pašo. Velkovezíre? Ano. Jak víte, provedli jsme kontrolu. Dva hostince provozují činnost, i když byly zavřeny. Bože, dej mi trpělivost. Nemějte s nimi slitování.
Dnes v noci proveďte znovu zátah. Všechny vsaďte do žaláře. Jak poroučíte, Pašo? Pašo, ohledně tohoto je dost stížností. Byla zapečetěna i místa, kde se prostituce neprovozovala. Všechno to kují potají, Pašo. Mocný Bůh přikázal, abychom se vyhýbali smilstvu. Je to hanba, špinavost, sprostá práce. Takto žít nikdo nemá. S Boží pomocí je všechny zprovodím ze světa. Sultanko? Vítej, Pašo. Děkuji. Himašach. Dobrá, zlato, pojď. Co jsi dnes dělal? Máš zprávy z paláce? Tam není nic nového. Všechno to tam vze. V každém rohu o něčem mluví. Kamkoliv přijdu, tak zmlknu. Je jasné, že naši nepřátelé mají tajnosti. O jakých tajnostech mluvíš? O nenávisti Litvyho Paši vůči mě dobře víte. Kdyby mohl, utopí mě v kapce vody. Nemusíš se ho bát. To by si nedovolil. Nebojím se ho, sultánko. Nikdo jiný než vy mi ublížit nemůže. Jak to? Pokud zapouštím kořeny jako platan, rostou mi větve. Na mých listech rozkvétají květy. Důvodem toho je váš obličej zářící jako slunce. Oči, které se dívají jako hluboká řeka. Kdybych byl o váš pohled jednoho dne ochuzen, tak potom by mé větve uschly, mé listy opadaly. Ctěný velkovezíre, Ahmede Čeleby, chytili tě, když jsi byl v náručí nějaké pochybné ženštiny. Je to tak? Jsi synem váženého balkánského kazaskera pana Ebusuda. Co jsi pohledával na takovém místě? Nechal jsem se unést. Už se to víckrát nestane. Já si myslel, že jsi čestný muslim, který se pravidelně modlí. Ale nad tvé výstřelky asi ve městě není. Zase se ruháš. Ať tě soudí Bůh. Otec bude zajisté smutný. Dále. Ctěný Pašo, přišel pan Ebusud. Nechť vstoupí. Pašo. Pojďte, pane Ebusude, pojďte. Podívejte se, jak dopadl váš syn. Má, myslím, jediné štěstí, že dali vědět nejdříve mě. Pašo, ani nevím, jak bych vám poděkoval. Bůh mi v životě dopřál vždy to nejlepší. Ale proto, aby mě nerozmazlil, mi dal nezbedného syna. To je osud. A musíme s tím žít. Nedělejte si starosti, Hodžo Čeleby. Však vás známe. Je mladý, zajisté může chybovat, však i lituje.
Zapřísáhl se, že už se nikdy nedostane do takové situace. Doufejme, Pašo, doufejme. Ale zapřísáhnutí mu vinu nesmaže. Musí dostat 100 ran holí. Nikdo před zákony rozhodně neuteče, ať je to třeba i můj vlastní syn. Dále.